Dobrý večer, dámy a pánové, milí televizní diváci. Ve studiu je vše připraveno na dnešní středeční losování Sportky. Vítám vás u něj. Většina rekreačních cyklistů si kola zazimovala. Neplatí to ale o všech. Jsou i tací, kteří trénují celý rok bez ohledu na roční období. Někteří se nedávno zapojili do dobročinné akce Sazky. A o ní vám více prozradíme v naší dnešní reportáži. Sazka je dlouhodobým partnerem cyklistiky, a to nejen na profesionální úrovni. Nedávno jsme uspořádali jedinečnou sportovní příležitost, ve které si cyklističní nadšenci mohli vyzkoušet největší etapový závod v Čechách, Czech Tour, jehož je Sazka generálním partnerem. Do ní se zapojilo téměř 7000 cyklistů a podpořili i profesionální jezdci. Přes tréninkovou aplikaci se mohli virtuálně přesunout do Jeseníku a Beskyd, kde si vyzkoušeli všechny 4 etapy závodu, které v létě jezdí profesionální jezdci. Dneska ta etapa bude náročná, je to těžký start, je to start té závěrečné etapy, jsou tam hnedka 2 stoupání. Samozřejmě to asi nebude tak náročné jako při závodě, kdy tam diktuje tempo ten peloton, ale těším se na to, že si to užiju a že budu mít dobrou představu, jak to potom bude vypadat v létě ta etapa. Všichni společně podpořili dobrou věc, protože díky najetým kilometrům Sazka darovala 500 000 korun iniciativě Darujeme kroužky dětem, která pomáhá znevýhodněným rodinám zaplatit volnočasové aktivity pro děti. Velmi si vážíme podpory Sazky a taky všech, kteří se zapojili a peníze vybrali. Prostředky využijeme v projektu Darujeme kroužky dětem na podporu volnočasových aktivit dětí z rodin, které se ocitly v nepříznivé situaci, a díky nim budou moci aktivně trávit volný čas ve sportovních klubech, v různých sportovních kroužcích a budou se moci věnovat například té cyklistice. Děkujeme vám. Po reportáži mám pro vás 2 dobré zprávy. Pokračuje nám milionová Vánice, takže hrajete o 5x1 milion. A také samozřejmě o náš super jackpot, ve kterém je 141 milionů korun. Ve hře o zmíněné výhry jste automaticky, pokud jste si vsadili plný tiket, i se šancí. Tak vám držím palce. V prvním tahu začínáme číslem 16. 20, 32, 33, přidáme číslo 42, 22 a dodatkovým číslem je 47. Nachystané jsou už i míčky ve druhém tahu. Je jich celkem 49. A protože je 31. ledna, máme tu také poslední losování tohoto měsíce. A opět losujeme 7 čísel. 47. 36. 19. 49. 38. Další číslo je 3 a tím dodatkovým je 6. A jako poslední nám zbývá šance. Samozřejmě i dnes je ve studiu přítomen notář, který dohlíží na losování. A losujeme kombinaci 343 524. Blahopřeji těm, na které se usmála milionová Vánice. A teď už se podíváme na tabulku předpokládaných výher. V prvním tahu nejvyšší částka přes 300 000. Ve druhém tahu někdo vyhrává přes 24 000 korun. Tolik tedy dnešní výhry. A už zbývá podívat se na super jackpot, o který budete hrát příště. A je v něm 145 milionů korun. Krásný večer.